část dalšího zápasu evropsko-americký souboj G2 Esports versus Cartridge Gaming je souboj, který nás bude přinejmenším hodně zajímat. G2 tedy už, dejme tomu, v rozpoložení, kdy asi není moc co očekávat. U Counter Logic Gaming tomu tak ještě není, ale předpokládám, že velká demotivace a ztráta morálky se mohla dostavit i takhle zkušeným hráčům po té, co prohrajou proti Wildcard týmu. I když na obranu Albusnox se jeví jako opravdu reálně silný tým. No a CLG si to hodně zkomplikovali. Oni teďka budou potřebovat vlastně vyhrát oba své duely, aby vůbec měli šanci ještě postoupit ze skupiny. Neudělali si to vůbec jednoduché. No a první zápas proti G2 by pro ně měl být relativně jednoduchý. Ovšem, pak přijdou ještě Rox Tigers. A jakmile budou hrát proti Rox Tigers, tak si LG budou muset předvést hodně velkou sílu, aby se poradili s tím korejským celkem. A ono, teoreticky by se nám mohlo stát, samozřejmě zatím pouze jenom teoreticky, že by prostě CLG a i Albusnox postoupili z téhle skupiny. Se stát se může i to, kdyby G2, kdyby třeba G2 prostě ještě prohráli s Albusnox, tak Albusnox by mohli klidně z prvního místa, CLG z druhého, možné všechno. Se CLG teďka hrají o všechno, hrají ještě aspoň o ten tiebreaker, no ale nebudou to mít dneska vůbec jednoduché. A prostě ta, jakoby ta rána po té prohře proti Albusnox, jakoby co se týče motivace, co se týče toho sebevědomí, musí být obrovská. CLG tedy na modré straně v draft fázi, G2 pak na straně červené Sivir, Gnar, Jace jsou bany ze strany amerických hráčů. G2 se rozhodli zabanovat, dejme tomu tu úplnou klasiku, Aurelion, Sol, Caitlyn a nedalí doplní trojici banů mířenou na hráče Counter Logic Gaming. Poppy, která se nám začíná profilovat jako jeden z top top lanerů, které na tomto šampionátu vidíme. A kam přijde odpověď od G2? Jestli by to byl Gangplank, těžko říct, jestli to od G2 nezavání už takovým tím uvolněnějším pojetím. No, no, je to Expectus nejoblíbenější hrdina. Prostě tak ať si klidně expectujeme to svého nejoblíbenějšího hrdinu, když se na něm bude cítit dobře, komfortně, vyhří se do toho matchupu proti Poppy, proč ne? Těch možností několik, třeba i ten Rumble by podle mě tady byl nejlepší pick, prostě AP hrdina do Poppy. Myslím, že Rumble je docela solidní matchup, který se s Poppy dokáže poradit. Otázka je, jestli Expect ale hraje Rumble, jestli ho má natrénovaného, protože zatím, pokud se dobře pamatuju, jsme jeho Rumble neměli tu možnost vidět. To byl spíše on, který bral takové picky jako Poppy a podobně. Který tady přemýšlí nad svým Olafem. No a nakonec bude to Ezreal a Olaf pro G2, takže G2 pracuje i s tím, že by Poppy mohla být případně support. A hlavně i celkově do teamfightu prostě Ezreal má možnost, jak vyskočit vlastně z toho Poppy W, protože vlastně ten jeho odskok je blink, tudíž se to jakoby nepočítá jako klasický skok, ale to prostě takový ten flash. Takže Poppy ho svým W nezablokuje. No a kromě toho Ezreal se dostává na absolutní tier 1 list marksmenů, které na tomto světovém šampionátu vidíme v podstatě většina nebo všechny korejské týmy. Ho preferují nad ostatními marksmeny. Caitlyn pro Counter Logic Gaming není možností. Co zvolí CLG? Nedíval bych se, kdyby teďka přišel jungle pick. Rek'Sai, Lee Sin, Elise jsou otevřeny. Rek'Sai dost možná bude teda volbou pro X-Mity Yohuhi. Pak bude muset zvolit, právě jsem čekal, marksmena tak, aby nebyly odkryty karty týmu Counter Logic Gaming. No a to může být ať už Lucian, nebo klidně Jin, který přichází pro Styxeje. No, Jin, i když silný na laning fázi, tak pak jde spíš o to, že se nemá jak dostat od Olafa. Prostě ve chvíli, kdy Olaf zapne ultimátku a rozeběhne se k Jinovi, tak má Jin hodně velký problém, protože on nemá žádný odskok, ani jeden. Kde prostě Olaf trefí svojí sekerou, tak to znamená to, že Jin je tak na 80% mrtvý. Pokud nebude nějaký hodně velký protect support, prostě nějaké shieldy navíc, protože prostě Olafa nezablokuje samozřejmě ani crowd control. To je prostě válečník, který ignoruje úplně všechno, prostě Viking se tam rozběhne, je mu jedno, jako jo, jestli tam nějaký Brom nebo něco, nebo jestli tam nějaká Poppy, tomu bude všechno úplně jedno, prostě si půjde pro toho Jina do teamfightu, takže hodně zajímavý pick a Styxy si budou muset hlídat svou pozici, hlavně si hlídat to, kde se nachází Olaf. Je tomu tak a bude muset taky zvažovat tým G2, jestli k tomu vezme nějaký movement speed steroid. Hrozně mě zaráží, jak strašně hluboko v draft fázi
těchto týmů znovu prochází Syndra. Minulou hru dokonce nebyla piknutá. No a teďka s klasicky Rumblem byla piknutá pro G2 Esports. Expect, který bude hrát tohoto oblíbeného Yordla, Perks má v rukou Syndru. Doufám, že ta bude fungovat o něco lépe než Cassiopeia. No a co zvolí CLG, pro které je tahle ta hra hodně důležitá? Daleko víc než pro G2. No, CLG, já jsem hlavně zvědavý, co zvolí na tu midli. Co prostě Hui má připraveného ve chvíli, kdy Aurelion Sol je zabanovaný. Jestli třeba by to znova byla ta karma. Mají jakoby další AD carry v jungli, jak jsme tyho na Gracelově, takže ta karma by teoreticky tady na midli jenom mohla přijít. A Afromu já bych čekal, že tady bude Bart. Prostě nějaký agresivnější support, nějaký playmaking v kombinaci s tím Jinem. Ale nakonec to vypadá, že CLG půjdou pro víc protect, support a takový jakoby bezpečnější pick. Nebude to nějaký velký playmaking pro Afromano a Vladimír na midlane. Jsem jo, Vladimír je otevřený, což je jeden jakoby z mála těch, ani ne counter picků na Syndru, ale je to prostě pick, který je schopný přežít tu linku. Přesně tak, říkáš to naprosto správně. Je to pick, který dokáže přežít tu linku, dokáže ji reálně kontrolovat, ale následovat Perkse už je o něco těžší. Perks by měl mít volnou ruku v tom, kde se pohybuje, a kde zkouší nějaký gank, popřípadě jakým způsobem zasáhne v případě, že se potkají jungleři. Jenom zmíním, že Vladimíru winrate je něco kolem 15% na světovém šampionátu. No a Brom na to což není nic lépe. Není moc dobrá statistika. Takže tento nerfnutý hrdina, který se stával vlastně největší zbraní skrz naskrz celým světem v playoffs, tak najednou už není tak nedocenitelný a já se dokonce obávám, že to vlastně není ani až tak dobrý pick. Ne do tak agresivního midaře, i když přežije linku, pořád je strašně těžký udržet to tempo. Udržet to tempo, Vladimír potřebuje víc itemů, nerfnutý sustain, který dostává navíc. Mu v podstatě dává jenom výhodu Sanguine Pool v případě, že by se šel do all-inu a... Naopak Trundle, který přichází pro Mythio, tak má statistiky velice dobré, viděli jsme ho ale pouze ve třech hrách, 66,7% winrate, je však samozřejmě kladné skóre. No a já jsem zvědavý, jestli G2 dokážou využít tohoto piku, který by měl pomoct Olafovi dostat se na target, protože je důležité zmínit, že jsou tam slowy, je tam crowd control, ať už Iceborne Gauntlet Ezreal, ať už Pillar od Trundla, ať už Equalizer od Rumble, ale není tam žádný movement speed steroid pro Olafa, který by mohl scházet, protože takhle je závislý čistě na svém ghostu. Tak na svém ghostu, tak na své ultimáce a hlavně Trundle je výborný pick proti Poppy. Ať na linku samotnou, kdyby šlo o jedna V na top lane, tak do toho teamfightu. Prostě Poppy se staví na takového full tanka, prostě ona skočí dopředu do toho teamfightu a chce vytankovat co nejvíc damage, vysoukovat a mezi tím, aby zbytek jeho týmu udělal damage. I vlastně tak se staví její build, prostě na damage je tam Sunfire, Iceborne Gauntlet a to je všechno. Jak se prostě jde full tank. No a Trundle veme všechny ty resisty, získá je pro sebe, takže tím pádem udělá ze sebe, jakoby, dá se říct, stejného tanka, jako je ta Poppy, a to je support. Takže tady ten pick Trundle bude hodně dobrý. A jakmile půjde do teamfightu, tak když prostě mi ty najde jakoby tu dobrou ultimátku, nebo prostě zmášne Erko na Poppy, která bude ve frontlince, to je jasné, tak prostě okamžitě ta Poppy může dostat docela solidní výmaz, i od té Syndry. Prostě ve chvíli, kdy jakoby Poppy bude itemizovat nějaký Magic Resist, tak tam opravdu těch Magic Resist itemů bude potřeba hodně, protože tam Syndra, je tam Rumble, a jo, ty Magic Resisty přijde. Takže já jsem hodně zvědavý, jak tady ta kombinace hrdinů půjde ve prospěch jakého týmu, myslím si, že ten pick G2 není vůbec špatný. Možná bych i řekl, že G2 podle mě mají o něco lepší pick. Mají několik možností, jak jakoby zrušit Jinovou ultimátku, nebo jak se na ně dostat. Prostě Jin zapne svou ultimátku, tak tam Expect hodí svoji na jeho hlavu, Trick tam může naběhnout, Mity tam může dát prostě svůj pilar, pokud Jin nebude hodně, hodně zádu. Z těch možností, jak tady nějaký sneak hráč v CLG do tady toho křoví. Hodně zajímavá strategie, uvidíme, jestli se jim podaří toho nějak využít. No a můžeme vidět tady nějaké souboje mezi Huim a Perksem. Na midlane nějaká výměna názorů, protože asi ani jeden z midařů není, nepatří k těm nejlepším na tomhle šampionátu. Jsme se možná spíš museli pojat na druhou stranu toho žebříčku. Co se týče těch individuálních kvalit, když Huim měl výborné zápasy, ale to byl hlavně ten Aurelion Sol v jeho rukách. To byl opravdu hodně ničivý pick, ale ve chvíli, kdy ten Aurelion Sol je zabanovaný, tak jako kdyby Huimu vlastně uřezali nejen jednu ruku, ale obě.
protože prostě ten minulý zápas s tou Karmou tam jakoby neudělal skoro nic, ale samozřejmě ne, že by pick Karmy byl o tom, že by nějak měl jakoby, já nevím, vyhrávat linku a zabíjet hodně soupeře, zvlášť s tím buildem, do kterého se pustil, prostě čistě support build na midlane. Takový ten starý, dá se říct Lulu style. Jediné, co mu tam ještě chybělo, byl ten Rabadon do kombinace. A jakože kill potenciál mají oba dva hrdinové docela velký, ale tak jako Lulu měla různé druhy itemizace, ta agresivnější, méně agresivní, navíc se hrála s Ignitem. No tak Karma je v tomhle závislá čistě na junglerovi. Ona sama o sobě může získat kill, nepopírám, samozřejmě. Damage, output damage, který má hlavně z začátku hry je obrovský, ale přece jenom využívá se hlavně toho movement speedu a samozřejmě toho crowd controlu, který má. Slow, root a tak dále. To znamená, úplně ideální je, když Karma prostě naflashuje s tím svým vodítkem a chytí někoho na vodítko a vyběhne junglera, zabijou ho společně. To se taky pro CLG nedělo. Naopak Steals byl ten, který ovládal mapu. A přitom s Alice, která tam pro CLG byla, hráli proti midaři, který nemá disengage. Byl to Viktor, který je velice náchylný na gengy, ještě navíc, když jde do tradu často svým laserem, pushuje linku a tak dále. A nastakování toho crowd controlu mohlo být strašně nebezpečné. Nicméně, ne, prostě takhle to úplně nedopadlo, CLG tu aktivitu tam neměli. Tentokrát Xmity, ale jako kdyby si řekl, já ukážu z té osoby, jak se to hraje. Bere jeho hrdinu z minulé hry, bere Grace. Já jsem zvědavý, co nám s ním předvede. No, myslím, že spíš Steals mu ukázal, jak se to hraje, jak Xmity řekl, OK, to už dokážu taky. Protože to není tak těžký hrdina. On to se nemůže být tak těžký, když to zvládnu, on tak já to zvládnu taky. Ne? No, uvidíme, jak si Xmity bude dařit, tady dobré trady pro botlinku cheatů. No, to je ta výhoda Trundle jako support právě do dalšího mini supporta. Prostě Trundle vyhrává ty trady. No a když ven tady trefil Qčko, přichází trik. No a to bude Flash. Flash výměnou za Ghost. A navíc Exhaust, který padl na trika. Myslím si, že i kdyby to udělal bez Ghostu, tak to dopadne stejně. Každopádně ten cooldown na Ghost není až tak velký, takže trika to určitě štvát nebude. Bude ho to štvát, pokud mu Xmity sebere red buff. No což mu sebere. Tomu také Xmity sebere. Já si myslím, tady ten gank nebyl úplně nutný na botlane, protože G2 jakoby tu botlane ovládají tak či tak. A to, že teďka Jhin nemá flash, si myslím, že jim nezíská za 2v2 nějak extra kill. Protože pořád je tam Afromu se svým shieldem, takže se těžko jakoby dostanou na toho Jhina, kdyby ho chtěli usmrtit. Máme dva dvojice a G2 pěkně jakoby kontroluje to tempo. Na té botlane, pozor, Xpectově jde tady překvapení dozad, je to Graves, ano. Double buff Graves, který se do něj pouští, slow byl aktivován, snaží se oblokovat, Xmity už ví, že jeho soupeř nemá flash, pouští se do linu společně s Darshanem, poslední hit získá poté, co Xpect šel na range své věže, i tak ale Counter-Logic Gaming získávají Frostblood a G2 a jejich early game zase není až tak slavná. No ale tady si jednoznačná akce od Xmityho. Trick si šel na botlane pro gank. Vlastně soupeřící tým viděl, že nemá svůj red buff, takže je jasné, že Xmity mu půjde stýnout ten jeho red buff. No a ve chvíli, kdy vezme red buff a zjistí, že Rumble tak zapušuje na topu, tak mu prostě půjde dozad, protože s tím double buffem přichází tady slow. Ten damage output Graves je prostě obrovský. Tady si jednoznačně si to Xpect nepohlídal, nebo ta komunikace prostě byla špatná, protože musel počítat s tím, že tady Xmity s největší pravděpodobností bude. Že bude jakoby v jeho horní džungli, tudíž mu může přijít dozad. A to si prostě nepohlídal, to je docela fatální chyba pro něj a je to škoda. Protože tohle je linka, kterou by on měl dominovat s tím Rumblem. A i když teďka vede na farmu. Prostě na G2 je přesně, jak jsme předpovídali, poznat ta ztráta motivace a ten hype pro to hashtag Worlds. No ale prostě ještě to aspoň můžu zkazit Americe. Tohle to je, když už jsi jinýho. Tohle je prostě jednoznačně ten úplně základní problém, když všichni ví, že tam ten jungler musí být. Ale jako kdyby si to nikdo neřekl. Což se často děje, třeba u horších týmů, který opravdu reálně si to buď neuvědomí, nebo prostě to neřeknou nahlas. Neděje se to u LCS týmu, neděje se to u týmu jako G2 Esports. Tohle to na mě působí jako taková ta prostě chyba toho, že hráči už spolu asi zas tak moc nemluví a úplně nejsou nějak vyhypovaní do toho, aby zničili soupeře. A navíc jak trik, tak vlastně Xpect jsou Korejci, takže to nemůže být tím, že by byla nějaká horší komunikace, oni si to klidně můžou říct v korejštině. Protože trik může říct Xpectovi, že jungler mu může přijít na to klidně korejsky. Protože
jakoby, aby Xpect určitě jako se byl vědom toho, že mu tam prostě může přijít ten Graves s tím jeho red buffem. A tím pádem prostě Xpect jako bude mrtvý na tom Rumbleu. To je jakoby, vůbec Graves nemá nějaký potenciál na gank, ale samozřejmě, když ti jungler přijde dozad a ty nemáš kam utíct, tak tě jakoby gankne úplně kdokoliv. A prostě Graves je jeden z těch junglerů, kteří nemají nějaký velký kill pressure. No ale když ti to soupeřící jakoby soul laner udělá takhle jednoduchý, že má absolutně špatně jakoby nastavenou linku v tu chvíli, kdy mu jenom může přijít dozad, tak se to gankuje docela v pohodě. No, XPT se teďka projde po vardě. Tady. Akorát ztratí nějaký čas mezi tím, který bych chtěl něco myslet na top lane. Potká tady Darshana. No a myslím, že se mu to možná i podaří. Nicméně Trick ještě neměl Ragnarok. A tady Perks zapnul Ghost. Nový problém, přichází Equalizer. Použit tak, aby Darshan nemohl utéct do bezpečí před Perksem, který se ho snaží vystunovat. Netrefuje svůj stun a může jít zase zpátky na midlane. Perksovi se prostě nic nedaří. Zase čárky. Perksovi... To jako, jaký bude dostat objednávky McDonaldu, jo. Perksovi se prostě nic nedaří. A tak alespoň pro sebe získá ten blue buff. Který si odnese. Nebo no, nezíská ani blue buff. A co víc? Hele, on ještě umře. Tam je Uj. Jde si pro něj. A to se taky povede. Oli na Xmityho. Je úplně k ničemu. Uj získává další kill pro CLG. Perks nezískává blue buff. Netrefuje stun. A umírá. A kolik smůly ještě musí být tento midlaner Evropy. Ano, no, ne, že by to všechno byla jenom smůla. No, není to smůla, no, tako, ale nechci, tako to říkat, smůla. Nechci to říkat úplně ty... naplno. Tady... Každopádně, ještě jednou to sledujte. Ten smite! Jaj! Prostě Perks, na co šáhne, to se mu nepovede. A ono, samozřejmě, stává se, prostě každému se stane, že má takový ten zápas. Že prostě máš fakt smůlu na timingy, máš prostě fakt smůlu na 2 mm netrefený skillshoty, nebo že já nevím, tě zabije třeba z auta tak ze soupěřícího miniona v nějakém tradu, prostě tedy za tebou ještě letí, jak utíkáš a umřeš na něj. No ale to se ti nestává 4 zápasy po sobě, že? To už jako není 5. Ano, 5 zápasů, to už jako by není smůla. To už jako by vidět, že to prostě není náhoda, se ti tady ty věci stávají. To je prostě vidět, že ty jako nejseš tak asi tak dobrý, jak bys měl být. Když prostě jako by soupeři pravidelně takhle outplayujou. No a tak se to stává opravdu hodně často. Trick tentokrát poblíž midu, pomáhá mu napušovat tak, aby byl v bezpečí, přece jenom Perks určitě ocení blue buff, který mají aspoň oni v jungli, když už nezískal ten soupeřův. No a ten taky by měli G2 získat. A agresivní play. No a přichází totiž teleport a tohle by klidně mohlo vyjít. Efro mu flashuje pryč a tady je Xpect, který se snaží najít Xmityho. Ten do něj posílá několik basic ataků, ale přichází Trick, Xpect neslevuje. Ne, neslevuje. Netrefuje svou harpunu a kvůli tomu nebyl aktivován slow. G2 tedy nemůžou pronásledovat svého soupeře. Můžou ho zkusit dostat od věže a získat first break bonus. Přesně tak, Xpect má svůj ultimátku, takže jakoby tady zoní svojí přítomností soupeřící hráče od té tarety. No a uvidíme, jestli CLG se pokusí defovat, protože Afromo nemá level 6 a to je... I pro toho Broma je to hodně důležitý. Ten rank v té ultimáce. Curtain Skull! Xpect je targetem, nikdo ho nepokrýváš, teď teprve přišel Trick, tam je Xmity, který dává all-in, všichni mají málo životů, ale Xmity si podle mě měl ještě počkat. Mythy utíká s minimem, netrefený skillshot od Jhina, Trick taky nemá moc životů a i Sven byl nahitovaný. A hele, Perks už míří na botlane, co pak nám tady asi vymyslí? Perks si to rozmyslel a vrací se zpátky. Perks se říká jako mohl by tam mít a pokusit si zabít toho Afroma nebo Styxe. Ale radši, že jo. Takže je jakoby lepší jenom farmit a nedělat chybu, než tu chybu udělat. V tuhle chvíli asi pro Perkse, jenže problém je, že prostě G2, i kdyby Perkse jenom farmoval na bědu, jako to bylo v tom zápase, proti Rox Tigers, tak Perkse jakoby farmil v pohodě, dobře netrefal tam ty ultimátky, pomineme to, ale prostě celkově... Jenomže Bon hraje. Nikdo z G2 nic nevím. Prostě, Styxej, nucen flashnout, Efromu svůj flash nemá, Ragnarok by měl stovat! CLG to vychází, Styxej a Efromu ničí Tricka, než chtěl dát ten poslední rekles, než chtěl dát ten útok. Darshan zatím proti Xpectovi na topu, jedna V1, ve které je popis silnější, má nějakou advantage. Xpect se stahuje, má ale ještě stále svůj equalizer, nebude ale otáčet fight. Radši půjde pod věž a dá rychlý recall. Každopádně to, co bylo na botu, mrkněme na to ještě jednou. Tady Styxej dobře odflashuje a Afromu používá Exos a nakonec ho stihl s tím svým kvéčkem, že sebrat ten kill. Přece jenom Trick neměl hodně životu, zapnul svou ultimátku, takže ztratil ty resisty, pozor. Perks
To jako to... vážně. Perks utíká do bezpečí, ale další outplay, který dostával tentokrát od Xmityho. Perks utíká zpátky do Evropy. No. Prostě Perksovi fakt se nedaří, prostě nic, žádný predikce. Jako ty Kasopa ultimátky, kdyby na ní ten Lee Sin skočil, tak je to jako pěkný, že ho jakoby prediktnul z toho letu, jenže prostě pína vždycky posadnou kvěčko a kouknu se, že on zase zmáčnul ultimátku prostě, že jo. No a teďka, a prostě Xmity se vyhne tomu stunu jako no bro, pohodička, klídeček. A kdyby měl, tady kdyby Xmity měl jakoby Red Smite upgrade, tak klidně Perks se ještě 1v1 zabil. Protože měl prostě ten bonusový damage output, ten true damage. A chybilo mu málo na ten kill. A pojďte se Xmity, to je jako ten PvP styl z V2. Prostě každému skočí na hlavu. A Huy se naflashuje. Zbytek. A je zvene. Jo, a kudy teď, kudy kam? A Explorer začíná už to tady zkoumat. A G2 se tady stahují na řeku směrem za Perksem na midlane. 4-0 ale prohrávají proti CLG. Účko od Ezreala, který mělo být použité na miniony. A bylo trefené. Přesně bylo, ale přesto si myslím, že tady ten Frostbreak bonus získají rychleji. Na midu má věž až příliš mnoho životů, ale my vidíme, že CLG už odchází od věže, to znamená, že celý ten bonus chtěl pro sebe získat Jhin. No, tak je to všechno půjde proč jiná, navíc Xmity nestrácí čas, začíná toho Drakea, prostě CLG absolutně dominují v té early game, kontrolují tempo zápasu a prostě pro G2, pro tady ten šampiona vypadá jako katastrofa. No, jestli na MSI uhráli 2 výhry a 8 proher, tak teďka budou rádi, když uhrají vůbec spousta aspoň jednu výhru. Protože teďka zase nepadá proti CLG, že by se absolutně nějak drželi a měli ještě jako šanci. Samozřejmě je 13. minuta, ne jako otočit ten zápas, ale ztrácí 3000 goldů. Ztrácí Mountain Drakea. A ono nejde ani o ten goldový rozdíl, o to, jak to na té mapě vypadá prostě, co se tam děje. A je prostě vidět, že CLG mají jednoznačně navrch. Je to tak. Přece jenom Huy nějakou chvíli nebyl v bázi a i tak Perks mu nedává v podstatě žádný damage. Jedno kvéčko do Vladimira jakoby nebylo, úplně ignorovat ho může Huy, kromě toho, že se dohýluje zpátky. No a myslím, že tohle to je zápas, kde se malinko zvedne winrate Vladimira, protože pro evropský celek, tak jako 4 předchozí hry, prostě teďka nevychází early game a nevychází pro ně vůbec nic. Třeba se to ještě změní. Zápasu není konec, ale Xmity a Huy jsou podstatně silnější než Trick a Perks. No a hlavně Xpect, když to takové porovnáme s tou hrou, kdy hrál Smap, Ramba na top lane, to bylo proti Xpectovi, který hrál Popy, pokud si dobře pamatuju, v tom prvním zápase, tak tam prostě ten Rumble jakoby mnohem víc dominoval, udělal se nějaký CS lead a tady Xpect volí takový defenzivnější build, ale se drží se Ivan na farmu s Popy, což si myslím, že tohle je matchup, který by prostě Rumble měl 1v1 zvládnout. I ve chvíli, kdy proti tobě je Grace jako jungler, což asi nebudou žádné extra překvapivé genky. Protože ani ten jakoby na top lane, který byl jako první, nebyl moc překvapivý. To se s ním prostě dalo počítat, jenom se to Xpect nepohlídal. No to je prostě škoda, protože takhle jasně G2 nevyhrájí téměř žádnou linku. Ano, na bot lane vyhrávají o 12 CS. Ale když se podíváte na ty goldy, tak prostě už jenom díky té turetě, kterou získal pro sebe Jhin, tak CLG vedou je na botlane. Prostě Jhin je na tom mnohem lépe než Ezreal. Navíc Ezreal potřebuje dostakovat tu Muramanu, takže tak až okolo 21. minuty je takový ten velký power spike pro Ezreala. Kdy má jakoby dokončený jak Trinity Force nebo Iceborne, má tam Muramanu dostakovanou, tak ten jeho damage output je dobrý. No ale v tuhle chvíli Jhin bude mít jednoznačně navrch, co se týče jakoby toho damage outputu obou marksmenu. Takže otázka je, kdyby jakoby G2 teďka chtěli udeřit momentálně, protože prostě Xmity jednoznačně ovládá celý jungle. Pojďte se, jak daleko je vytažený. No a to by mohlo být docela problém pro Xpecta, ten bude muset flashnout. Já jsem čekal, že Xmity tady hodí nějaký predictions a ještě mu tam pošle jeden hit s účkem, což by teoreticky klidně mohlo i stačit. Perks trefil stun. Zatímco, přesně tak, Perks trefuje stun. G2 eSports získávají botovou tier na věž s velkým spožděním výměnou za tu topovou, kterou Counterlogic Gaming získávají díky tomu, že Xpect byl vyhnán do báze. No ale musíme ocenit to, že Perks už začíná dávat nějaký damage a začíná se snažit alespoň kontrolovat tu midlane. Vytváří vizi, chce pushovat Vladimira, začíná pro něj být trochu hrozbou, sleduje ale ten buy, který teď dá Vladimir. Boom, proto byl z flaku. Nazdar. Pak čus, kam to chceš. Prostě to je hrozný nepoměr.
Berg si teď taky půjde nakoupit. On si možná dokončí hezký Morello Nomikon. Já si to bude asi dokončené Morello a penetrační boty. To by asi mělo stačit. Já si myslím, že goldů bude mít také docela dost. A samozřejmě Huy tam má 2 kily navíc, když trošku ztrácí na sjezd. No, large rodka dokonce. Nakonec zbytečně dlouhý klacek pro Perkse, takže prostě ta ability power tam bude. No já si myslím, že on bude potřeba dokončit Voidstaffu. Že spíš možná mohli pro tu Voidstaffu jako pro druhý item, protože podívej se na to, je tam Poppy, což je prostě full tank, který už má dokončený Spirit Visage. Tak to je tam Vladimír, což je prostě midlaner, který se staví hodně do toho Magic Resistu, do těch životů. A já si myslím, že Perkse prostě bude chybět jakoby v midgame damage. Pokud teďka půjde, asi to bude Realize pro něj, taková ta klasická kombinace Morello-Realize. Jsou jakoby 2 goldově nejvíc efektivní itemy v Promidaře. No a také musí vzít prostě v potaz to, co staví soupeřící hráči. Pozor, Perk zapíná, výborně, výborně, wow, ale tady je Fromu, přeskakuje za stanem, G2 to nevzdávají, Stixej se snaží utíkat, Xmity společně se Fromu vytváří tlak a dokonce drží všechny hráče a tady už je Darshan, Curtain's Call bylo popnuto a začíná odstřelování, poslední projektil netrefuje target, ale přesto se Stixej postará o kill na Xmityím. Pardon, na Mythim, zatímco CLG ještě tlačí G2 dál, tam je silný Huhy, ten nemá vůbec strach, zapíná svoje účko, Ragnarok použít defenzivně, no a Xpect ještě stále má svůj Equalizer. No ale tady to vypadalo, že konečně Perks najde nějaký kill, pěkně tam odchytil Stixej, ale Afromov zareagoval včas, se svým Bromem zablokoval tam ten damage ze Syndra ultimátky a zachránil svého Marksmana, podívejte se ještě jednou, tady Perks krásně najde ten stun. Jo, ten flash a vyblokování. Se Afromo výborná reakce tady od něj. Tady se ještě pokusil mít i naflashovat, ale Stixej se dostane do bezpečí a i pustí tu ultimátku z dobré range, ví, že bude v pohodě. Dokonce trefí do tady Darshanovi chybil milimetr na tu range na Ečko. A je právě ta Poppy po nerfu, proto se přestala hrát, protože jí nerfli tu range na ten její skok, na to naražení na zeď. No a tady Darshan na to trošku doplatil, jak tam stala za zdí a neměl se tam jak dostat. Ale nakonec z toho je pouze jeden kill pro CLG ze situace, která mohla dopadnout mnohem lépe pro G2. To mohl být klidně vyhraný teamfight, ono nechybělo tolik, prostě. CLG se drželi 3-5, a to docela dlouho, než doběhl Huhy naghostovaný se svým Vladimirem a než se připojil Darshan. Takže já jsem byl fakt přesvědčený, že tohle to bude ten zlom zápasu, kdy G2 získají prostě hrozně moc goldů, získají hrozně moc killů, získají tier 1 věž, zboloží Deep Vardils do soupeřovy jungle a začnou tancovat kolem Breaka. No, ono, ale ono, s prominutím hovno. Rumble je hodně silný v tady té fázi hry, jak dokončí expectation ty penetrační boty. To je prostě ten jeho damage output. Bude velký, on bude dávat damage jakoby do obou tanků, protože má to Leandris. Tak hlavně do carry. Pokud prostě hodí ten equalizer na Stixej, tak mu úplně zredukuje jakýkoliv magic resist, který Stixej má. Pomocí svých itemů a prostě bude dát jakoby true damage. No a víme, že ten damage, který má Rumble, sám o sobě ten base damage je hodně velký. Pozor, Afromo odchycený. No, to by mohlo stačit. Pryč. Ano, přesně tak. To by mělo stačit. G2 získávají svůj první kill v tomto zápase. Zatímco CLG tohleto měnili v podstatě za Draka. Drak tedy pro Counter-Logic Gaming. No, a pozor, přichází Xpect, má ultimátku. No ale přichází Huhy, zatímco Xpect hledá dobrou pozici, Xmity začíná vytlačovat svého soupeře, to by se někdo ještě G2 mohlo vymstít. Tady je Huhy! Huhy flashuje, je tam i Darshan, okamžitý protobelt, Perk spadá k zemi, Darshan strunuje Xmityho, i ten povelí k zemi, Darshan je autorem i dalšího killu a Counter-Logic Gaming znovu otáčí situaci. No a tady se v CLG nebáli 4v5 se pustit do toho teamfightu, Huhy našel nádherný flank. Protože tam nebyl Xpect, ten celou dobu obcházel tu zeď. Xpect tam chtěl nějaký dobrý equalizer a nakonec mu to podle mě trvalo až moc dlouho. Jo. A vlastně Stixej jenom pouze pomocí své ultimátky přispěl do toho teamfightu, o tom jsem mluvil. Stixej se vůbec jakoby nemusí vytahovat na své auta, tak je prostě zapne ultimátku, pošel tam předtím ještě jedno W a ten damage output je dobrý od toho Jhina. Se to jenom takhle jakoby posnipí. No a ten damage output, který má Huhy, který jede, prostě je to Vladimír, no. Stavíš relativně tanky itemy a máš obrovský damage. Tak to prostě u tady toho hrdiny bývá a ještě navíc tou advantage, kterou Huhy má ještě jednou. A hlavně G2 ani nevzali tu turetu, to je prostě na to snad ještě to nejhorší, že ta tureta to přežila. Huhy krásně si nastakoval to Ečko, flashnul do ultimátky. Ten proto byl nebyl úplně ideální, no ale expectová ultimátka zase netrefá nikoho. Co ta expectová ultimátka jako... Dobře, oddělila tu frontlinku od té backline, ale ta backline se stejně už neměla jakoby dostat do range. Takže prostě ta ultimátka byla úplně k ničemu. Je pravda, že Stixej si v klidu odstřeloval za svým Curtain's Call. Zatímco Huhy byl vepředu, takže tam žádná backline jako moc nebyla. Tam byl Xmity jediný, který neměl manu se svým Gravesem. Takže
není to úplně tak žhavý. Každopádně hodně odlišný byl volí X-Mity na Gravese oproti Steosovi z minulé hry, kde jsme měli Black Lever, měli jsme tam Phantom Dancer, měli jsme tam Warriors Enchantment, ten jediný zůstává. Nejsou tady Ninja Tabi, je tady Berserker a je tady Maul Malmortius. Na druhou stranu proti Double AP a Ezreelovi se to dá chápat. Určitě ten Maul Malmortius je výborný báč tady pro X-Mityho. Těžko předpokládat, že by se trik jakoby snažil v teamfightu vymazat zrovna Gravese. Takže on si je vědom toho, že hlavní damage dostane od Syndry, pozor, a je to pokryje a formu se svým shieldem, ten stun. Takže on hlavně jakoby v teamfightu počítá s tím, že Rumble mu bude dávat damage a případně Perks na svůj ultimátku, protože přece jenom X-Mity se potřebuje trošku víc vytáhnout. Grace nemá nějak velkou range na svůj auto, tak na své auta taky, takže se prostě musí vytáhnout agresivně, pozor. A i Darshan nachází pěkné trade, ale přece jenom jsou to playeři, když Darshan už by mohl mít nízké cooldowny, takže by možná mohl trošku počísat Expecta. Teď ho narazí zpátky do zdi. A to by mohl být problém. Expect už cítí ten tlak, který přichází. Má svůj flash, ale Sixey se postará o snipe. A osmý kill pro CLG. V 23. minutě to je docela raketa. Zven ještě navíc si bude muset dávat pozor. Tam totiž X-Mity a přichází na něj Huhy. Dobře trefené kombo a flash do si od X-Mity, aby se mohl stát osobným. Wow, true shot, baráš od Zvena se postará o kill pro G2. Tam je ale Efromu, je tam i Darshan. Společně s Huhym a hlavně Protobeltem se pouští do Marksmana G2 eSports. Mity stále hledá dobrou pozici. Připojuje se navíc trik, který má ještě stále připravený Ragnar. Pozor, Zvené! Zapíná, ale nakonec se nic toho neděje. Styxej se stahuje, začínají hledat Mithio. To spatřili ve své vlastní džungli, jak se prochází, nicméně teď už je to džungle CLG. Mithy přemýšlí, kudy odsud pryč, začíná obíjat Efromu. Velice chytře se chtěl dostat do bezpečí. Efromu nemá svůj Winter's Bite a tím pádem Mithy uteče. Mithy pěkný, bohužel je to asi jediný play na Wars, který jsem od něho viděl. Za těch 5 zápasů, ale... Nebuď tak skeptický. Nejsem skeptický, to je reálný. Tady X-Mity, on by X-Mity byl v pohodě, tady to účku klidně mohl potankovat, protože má ten maf, ale ten flash do zdi. Ten nebyl moc dobrý. No a tady Mity odflashoval, ale ještě, že jako Sven trefil tu ultimátku, no nakonec Perks to samozřejmě odnesl za G2, kdo jiný. No ale... Byl to vlastně takový trade 2-1 nakonec. Takže zase z toho CLG vyšel lépe, ale aspoň G2 získali nějaký kolo pro sebe, není tam velký rozdíl. 5000 goldů zase není tak hrozné číslo. V té 24. minutě. Jenže problém je, že CLG mají toho Mountain Drakea. A můžou vrstit pro toho Barona Shora. Pokud si udělí dobrou vizi, kterou teďka docela mají, kolo toho našrpitu, nebo spíš ona, ta vize G2 jakoby moc není. G2 tam nějak extra vizi nemají udělanou. Kolo toho našrpitu, jak má tam přijde ještě jedna varda do pitu, jedna pink varda, je tam vyklidí tu jednu vardu, kterou tam G2 mají a typa budou nucení do nějakého agresního facechecku. A to musí být vždycky trik, který tam půjde jako první. No, Mity nakonec chce utýct do bezpečí. Napíná svoji ultimátku a bude v pohodě. Cart and Scroll netrefuje tentokrát Styxy. Tenhle americký sniper nebyl úplně nejpřesnější a zatímco Huy už začíná chasovat Mityho. Tady je Zwen, který otáčí do Efromu. Xos na poslední chvíli, poslední sekera nestačí a Styxey je zatím už Rampage. Zatímco Huy zabíjí Mityho, Darshan tankuje většinu damage. Jedna sekera za druhou, ale Styxey, ten damage, který on rozdá se svým činem, tomu prostě Zwen nemůže konkurovat. No a CLG, ne že by to byly nějaké excelentně zahrané divy, nebo teamfighty, ale prostě mají takovou advantage, je to jedno. No a Huy už zapíná Ghosta, Sanguine Pool agresivně podvěž, teď si navíc odběhne pryč, protože Expect to vytáhl a Equalizerem vyčistil celou vlnu. Counter Logic Gaming ale nemají důvod tady riskovat, sakra vyhrávají 11-2 a Infernal Drake bude za pár vteřin v pitu. Infernal Drake bude připravený, jestli můžou v pohodě šetnej sebrat něco ze soupeřící jungle. A když teďka G2 mají možnost, tak sebrat toho Drakea, protože předpokládají, že většina z týmu CLG půjde zpátky do báze. Konec, tady máme ještě jedno ten replay, tady jeden auto, tak Huhy, kdyby si dal auto, tak místo Kvěčka, aby se zastunoval. No, každopádně CLG to zvládli a Afro měl trošku štěstíčka, a i po té trikové sekeře moc byl milimetr. Ale tím možná, že opravdu G2 se pouštějí do toho Infernal Drakea. Vypadá to, že ten půjde pro ně, proč nám tady reže přepájí tu kameru. A G2 získávají toho Drakea, využili toho recall timingu od CLG a Drake musí utíkat, má Ghost, má ultimátku, bude v pohodě. To je velice dobrá zpráva pro evropský celek a řekl bych, že možná docela pochybení od Counter Logic Gaming. Přece jenom, podle mě úplně v klidu rovnou mohli pro toho Drakea. Tam oni neměli nejvíc životu, pozor, Huhy nemá svůj flash ani Ghost. No a je tam Efromu, ten by ho měl pokrýt společně se Styxem, až moc velká hrozba.
pro hráče týmu G2, navíc přichází Xmity. No ale Sven teďka bolí, tam je vidět, že ty Qčka od Ezreal dějí docela dost damage. Je tam Muramana, je tam Trinity Force. Ono, G2 by klidně ještě mohli vyhrát teamfight, ve chvíli, kdy Xpex si postaví tu Void Staffu. Vidíme, že Perks už má svoji hotovou, že nakonec šel pro tu Void Staffu, jestli uvědomil, že je potřeba opravdu tam mít tu penetraci. Protože prostě enemy kompozice se skládá jakoby z full tank topaře, pak je tam tanky support, který navíc už má postavený loket. No a Vladimír je také hodně tanky šampion, prostě není takový, je to squishy midlaner, jako je třeba zrovna Syndra na druhé straně. Se podíváme, 2600 životů, 97 magic resistu na Huhim. K tomu si připočteme ještě auru z loketu, se prostě dostane nějakých 110 magic resistu. Loket z okna? Loket z okna. Nebo z auta, že jo, když jedeš. Můžeš strčit loket. No však z okna. Jo, no a to... Z okna z auta. Přesně tak. A G2 trošku brzdí tempo zápasu. Což je pro ně asi ideální, ale... Otázka je nějak dlouho, protože... Já mám fakt strašně velký strach z toho, co se stane, až ten Vladimír, který má teďka sám o sobě 4 itemy i s botou, postaví další a pak třeba další item. A jestli nás něco historie League of Legends naučila, tak ať už před reworkem, po reworku, před nerfama, po nerfech, po boostech, to je jedno kdy. Kdykoliv byl Vladimír v late gameu, tak je z něj taková bestie, že má celý tým problém ho zabít. No a já si úplně nejsem jistý, jestli G2 kompozice se s tím pak dokáže vyrovnat. Na druhou stranu... Já si myslím, že G2 by mohli mít prostředky, jak vyhrát teamfight. Prostě když Xpect dá dobrou ultimátku na Rumblovi, tak můžou v pohodě vyhrát teamfight. Ovšem, vlastně hodně bude opravdu záležet na tom equalizeru, aby byl výborně položený, aspoň na 2-3 hráče. A taktéž, pokud se Trick dokáže dostat na Styxe, tak může jakoby úplně zrušit Jhina. Má tam ten Deathman's Plate, takže má tam nějaký potřebný armor, aby jakoby potankoval sám o sobě Jhina. Všem momentálně mu v tom jakoby může zabránit klidně ten Vladimír, který jakoby se postaví mezi tu soupeřící frontline a backline, prostě mezi ty všechny hráče, aby dá to AOV. A už jenom svoji ultimátku jakoby přispěje na to, že Olaf půjde rychleji k zemi, než by měl. Nebo než by hráčům G2 vyhovovalo. No ale G2 ještě jakoby drží si ty naděje v téhle hře. Navíc i ten styl Infernal Drake je hodně důležitý, protože ho nemá Styxy pro svého Jhina. A Jhin to je hrdina, který nejvíce ze všech v celém lolku jakoby získává z Infernal Drake'a, z toho bonusového attack damage. Protože má svoji pasivku, má prostě hodně attack damage už v téhle chvíli. I když má pouze dva itemy Styxy, jak jsem si říkal, může mít klidně 300 AD, klidně víc. Ale to bude jenom víc a víc, jakmile půjdeme dál do toho late gameu. Au. No, jak jsme tady dostal nějaké pozdravy. Dostal jednu sekeru a jeden Mystic Shot a je na polovině. Přece jenom Graves nepatří k těm úplně nejvíc tanky junglerům, ne s tím, co staví. Takže s tím se dá počítat, že to bude polet. Huy je hold, větší výzva, má ještě stále svůj AP Potion. No a Ghost nevím, byl vybejtěn od Huyho. Ten totiž předpokládal, že se na něj vrhne víc hráčů, než na něj reálně šlo. Takže pro jistotu zapínal Ghosta, ale je to forcnutý summoner spell od dvou hráčů. A já jsem chvíli myslel, že to byl právě Trick, kdo zapnul Ghost, mě to trošku zmátlo. Mě taky. Já jsem si říkal, že, ty, že jako, že by byl takový velký kill potential jako na toho Vladimíra, aby tam zabili tak minutu. No, každopádně dobře získaný Ghost tady od Huyho. Ten se mu do teamfightu určitě hodí, teď mu bude chybět. Protože zase nějaký jiný speedbuff tam není. Jako jsme dřív viděli Vladimíra s Karmou, tak tež vlastně Olaf třeba s Karmou na ten bonusový speedbuff, na ty shieldy. Tak to tam teďka není, ani pro jednoho z těch hrdinů, takže se hodně spolíhá na ten Ghost, aby si jakoby udrželi tu nejlepší pozici. A pro Vladimíra je to hodně důležité v tom teamfightu. Aby se prostě našel dobrou, se dostal do range na své Ečko, na své Kvečko, tady. Curtain's Call. Curtain's Call použít v podstatě naslepo. Na nějaký zone, pozor, Sven. Velice sympatický pokus o odchycení Svena. Arcane Shift, ale okamžitě do bezpečí, stejně tak jako Flash. Strany Marksmana týmu G2, to je cenný summoner spell, vyměněný pouze za účko od Jhina. Což by se dalo, a Huhy mezi čtyřma. Tak sledujeme, co ukáže Vladimír.
používá protobelt, má spoustu životu i přesto, že dostal lůčko od Syndry. Zatímco Darshan zabije Perkse, tady přichází Xpect, ale ten nebude používat Equalizer. Věž už je totiž na Maděru a CLG jdou pušovat dál. Darshan se nebojí diveu, Guardian Angel je tam ready. Zatímco Xpect padá k zemi, Ujian Stapabola, tady už je Darshan dopředu se svým účkem. Trik má Ragnaroka, je tady zven, poslední naděje G2 rozdat nějaký damage a něco udělat s tím pušem, o který se CLG pokouší. Darshan ale vydrží spoustu, tam je Snare na Mythio, který musí flashovat. Ještě pronásleduje G2 dál, CLG se ale nakonec stahují. Poté, co získali věž, už nechtějí mít co dočinění s Trikem, který vybíhá dopředu se svým Olafem. Ale jsou v 5-3, oni klidně můžou získat i ten inhibitor. No, těsně vedle. Jediný damage, který dostává, je právě od Zvena, který má attack damage. Uji totiž má spoustu magic rezistencí a rozhodně se nebojí nějaké Syndry nebo Olafa. Mythy s pokusem o odchyt alespoň jednoho z hráčů, neúspěšný však. Americký celek získává midový inhibitor. No, tady to CLG zvládli parádně. No a Xpect zase strašně dlouho čekal s tu svůj ultimátku, ale netrefené kvěčko od Afroma. Nakonec protobeltem se Hui dostane na trika, ale nemá tolik životu. Ještě stále žije, až teď teprve přichází all in od Perkse, který nemůže přežít. Poslední hit z Curtain Skull a účko od Xvitio bude stačit, zatímco Xpect se snaží zabít Styxe. Výborný flash, ale to nepomůže. Styxe je dominating, zatímco Perkse flashuje se svým stunem, zabije Ephromu, na něj dále Darshan. Naraže na zeď, se k němu připojuje Xvitio, zatímco Styxe si může zatancovat a hodit si recall. To je Baron Call a 17-4 pro CLG. No a CLG vlastně ve třech hráčích se ještě můžou pustit do toho Barona Štora. Styxe nemá tolik životů, ale vidíme, má vlastně zapnutou tu mavku teďka, má tam nějaký lifesteal, takže se mu vrací ty životy a ten damage, který má Grace, do toho Nashora společně s Jinem je obrovský. Barona Štora padá hodně rychle pro CLG. No a tady to byla taková trošku riskantní situace od Huiho. Hej, a dostává od Perkse docela pěkný výmaz. Zase Zven s milimetrem přežívá, tentokrát už ho Xmity nenechá, plše tam se svým účkem. A Xpect tady to nezahrál vůbec špatně tu situaci, ale prostě tak se jí má mavku, tam ho procla. A z toho dostane nějaký, má tam dost magic resistu, dostane ten štít, to je ještě nějaký ten lifesteal navíc. Ale tomu stačilo na to, aby přišel tu situaci a ještě pomohl svému týmu, získá Barona Shora. No a 0-4 Xpect, já si myslím, že G2 si mají víc než jeden problém na tom světovém šampionátu. A tady se prostě jenom projeví to, že Xpect není zrovna nejlepší tupy. 99 problém. No, a já myslím, že oni mají možná 100. Vyhrát ve skupině jeden z nich. Jo, no. Já myslím, že jich mají možná i 100. Dost možná ano. Powerplay pro CLG. No a těm už opravdu zbývá se jenom groupnout. Říct Huhimu, běž, zapni toho ghosta. Flashni to tam, to bude dobrý. No a pokud Hui poslechne a viděli jsme, že jednou už nalítl do 4P bez problémů, tak pak je vyhraný teamfight. Darshan, ten se může procházet klidně v Nexusové fontáně, tomu je to úplně jedno. To má ještě GA, takže kdyby náhodou umřel, tak se znova narodí. Teda pokud to nebude v té fontáně, tam se mu neaktivuje. Ale jinak může jít opravdu kam chce. Jako největší damage, který tahle ta Poppy postavila, tak je Sunfire Cape, takže asi takhle. Jo a... Počkej, má ještě... Ne, to je prostě full zírod. Tank, není tam ani Iceborne Gauntlet. Prostě tam je Banshees, Guardian Angel, říkám jediný reálný damage, který tam má, tak je prostě Sunfire Cape. A ono to stačí, ona no, prostě stačí, Darshan udělá frontline, přijde tam Xmity, ten všechny vymaže, že jo. Nemluví o tom 6-0-7 Jinovi, no 5-1-6 jako Vladimír. Se CLG mají tolik prostředků pro sebe. Tady se G2, by museli no, Xpect konečně trefit nějakou pěknou. Rozhodne se ale hrát 1-1-3. Jeden hráč na topu, jeden hráč na midu a tři na botu, což mi připadá hrozně zbytečný. Já chápu, že se snaží využít powerplay na všech stranách. Snaží se všude získat co nejvíc. Nicméně oni jsou tak strašně moc ahead, že tímhletím se podle mě jenom zdržujou. Jakýkoliv dive teďka můžou provést na G2 a ten by byl podle mě bez odpovědi. Zapnutý curtain call, Poppy tankuje věž, nalítne tam Hui, konec. Nevěřím tomu, že by to dopadlo jinak. Přichází teleport na ten push, který by mohl být. Darshan z Homeguards hledá Perkse, háže ho k Xmitymu, ten se snaží ještě all-in, ale Xmity díky Malmortius přežívá. Darshan by ho měl být schopný dorazit. Zatímco CLG, Huhy, jejich midlaner se ještě snaží poradit si s Mythym. Styxe, ale bude řešit trika, to by mohl být problém. Tam je Fromu, čekáme, kdy popne Ragnarok, ten už byl zapnut a tam je Storm. Si okamžitě CLG se pouští do svého soupeře a tohleto jungler G2 nemůže rozdechat.
Tady nádherně si počkali s tím čtvrtým hitem na Brom pasivku. Jakmile skončí Olafa ultimátka, nebo opravdu ví, že oba čekají na ten autoatak. A to Styxovi zachránil život, že vlastně Trick dostal ten stun. No a CLG jsou docela bez problému. Poradí s G2. No ale tím to pro ně dneska nekončí. CLG potřebují ještě porazit Rockstigers. Což nebude pro ně vůbec jednoduché, ale aspoň potvrdili, že se dokázali zpamatovat po té prohře proti Albus Noxluna. A teď se chtějí porvat o ten postup ze skupiny. Dejme tomu, že tohle to bylo velice náročné. G2 se skórem 0-5. Přátelé, 0-5. Já myslím, že z tohoto světového šampionátu musí být hodně zdrceni. A já myslím, že by měli plavat zpátky do Evropy. Žádný letadlo. No. Za trezor. Tohle to je prostě, nechci říct úplně ostuda, protože jenom hrát na světovém šampionátu je podsta. Je podsta, ale ona to trochu ostuda od celku jako G2 je. A první evropský seed, ani jedna výhra. První evropský seed, největší očekávání. A nemají vůbec těžkou skupinu. Prostě nemají vůbec těžkou skupinu. Prostě wildcard tým a CLG, jako dá se říct, co se týče jakoby summer splitu v LCS, nejslabší ten tým z Ameriky, který jede na Worlds. A ono se spekuluje o tom, že CLG by vůbec na Worlds nejeli, kdyby nepostoupili z toho druhého místa na body. Protože třeba Immortals předáděje mnohem lepší výkony vlastně v tom summer splitu. No všem, tak to je. CLG se na světový šampionát dostali a předvedli nám 2-0 proti G2 ve vzájemných zápasech, že jsou jednoznačně lepším týmem. Jo, je tomu tak. Co dodat? Snad jenom, že od G2 tady byly větší očekávání, takže možná i tlak z toho. Každopádně ten může trvat 1-2 hry. Ne 5. A další věc samozřejmě je, že G2, kteří, jak říkáš, postoupili z prvního seedu, všechno nasvědčovalo tomu, že oni budou ta největší naděje pro úspěch Evropy na světovém šampionátu, tak hlavně nehrajou ani to, co nám předváděli v LCS. A tým, který vytváří promo materiály, až řekl bych někdy ofenzivní, rejpavé, kdy močí na dresy ostatních týmů, plivou po jejich logách a zadupávají to do země, což samozřejmě berme s nadsázkou, je to v úvozovkách pořád sport a G2 se snažili rozproudit takovou tu zdravou rivalitu. Takový ten zloduch evropský. Přesně, zloduch. Oni se snažili zahrát takový toho zloducha té evropské scény, který si to ale může dovolit, protože je sakra dobrý. No tak teďka to spíš vypadá, jako kdyby celý evropský šampionát močil na G2. Takže no a G2 nejsou zrovna nejoblíbenější tým evropských fanoušků. Samozřejmě, kdyby dojeli na světový šampionát, alespoň postoupili ze skupiny, co se na nich očekávalo, i kdyby vypadli v tom čtvrtfinále, tak to lidi vemou. Ale když si jako začne dělat srandu, napíšou, že mají dva wildcard jakoby týmy ve své skupině, pak proti obou prohrajou, jako skončí poslední ve skupině, tak si myslím, že už ani jako v Evropě ty poslední fanoušky. Nemají ve skupině. Ne, oni jako, že mají dva wildcard, jakože CLG jsou druhý wildcard, říkali před začátkem toho šampionátu. No a pak je CLG dvakrát předou, tak to není jako moc hezký. Prostě G2, jako když někoho takhle treštolkuješ, tak to pak musíš potvrdit. A je to v pohodě. A člověk si řekne, jo, tak jako treštolkuje, ale víc, co má na to. Jo, jenže G2 pravděpodobně treštolkuje a ještě to nepotvrdili. Samozřejmě mimo Evropu to nepotvrdili. V Evropě jednoznačně vyhráli zaslouženě, to si musí nechat. My si dáme krátkou pauzu, je za námi další zápas, ale show teprve začíná. Show musí pokračovat, jak by řekl Freddie Mercury. Takže nikam neodcházejte, maximálně pro něco k pití nebo pro něco k jídlu a za chvíli budeme zpět s další porcí League of Legends. Naviděnou.